Vítejte u přednášky z cyklu Věda na doma, který organizuje Akademie věd České republiky. Tohle je přednáška filozofická a bude se zabývat pojmem naděje. Filozofie si jako jeden ze svých úkolů dala i to, že sleduje význam slov, zvlášť těch slov, která používáme dlouho a u kterých může docházet k vyprazňování jejich významu. Tuhle pochybnost můžeme mít i u pojmu naděje. To je slovo, které je s naší civilizací už po tisícovky let a používá se často. Používá se velmi často právě v době krizí, jako je například krize způsobená pandemií koronaviru, v které se právě nyní nacházíme, anebo klimatická krize, ve které se nacházíme stejně tak, možná ještě intenzivněji. O naději se mluví buď v té podobě, to zvládneme, spolu to dáme, to dobře dopadne, najdeme vakcínu, není třeba se něčeho bát a tak dál. A nebo se o naději mluví více kriticky, více odmítavě, jako příklad by tu mohla sloužit třeba Greta Thunbergová, která ve svých projevech o klimatické krizi velmi často říká, nechci vaší naději. Přestaňte uvažovat tím stylem, že naděje je důležitá. Pokud klimatická krize staví do otázky samotnou budoucnost ekosystému, celé planety, pokud třeba žádná budoucnost dokonce být nemusí, je minimálně nejistá, pak nemá smysl mluvit o naději. Je to podobné, jako když punková kontrakultura říkávala no hope, no future. Na jedné straně tedy takové skoro až frázovité nebo na bázi klišé upozornění, která říkají mějme naději, uchovejme si naději, naděje je to nejdůležitější. Na druhé straně upozornění na to, že naděje může být i léčkou, že naděje a to, k čemu se upínáme, nás může zbavovat kritických myšlenek. Například, když přicházíme o svobodu pohybu, tak bychom se měli ptát, proč, za jakých okolností a tak dále. Takže ta otázka je jasná. Co to naděje vlastně znamená? Jaký myslet v současné situaci? Jestli ten koncept naděje, který známe po tisíciletí, jestli je dobré se održet i dál, tak to je úkol té přednášky. Ta přednáška bude mít několik málo kroků. Nejprve se zamyslím nad vůbec povahou toho konceptu naděje, pak ukážu na jeho klasické kořeny u Aristotela v křesťanství a potom už bych se chtěl soustředit na diskuze o naději ve filozofii 20. a 21. století. Nejprve tedy zamyšlení nad tím, co to vlastně naděje je, co ten termín v sobě obsahuje. Když nad tím uvažujeme, tak je evidentní, že naděje je termín, který má časovou povahu, který se váže k času, a to především k budoucnosti. Naděje je význačným vztahem k budoucnosti a při té příležitosti je dobré zvážit, že budoucnost má vlastně dvě základní vrstvy. Budoucnost je zaprvé tím, co ještě není. Budoucnost označuje to, co teprve přijde, to, co přichází. Co samozřejmě nikdy nemůžeme s jistotou vědět, že přijde, ale můžeme právě doufat, můžeme to očekávat. Takže to je jedna vrstva budoucnosti, to, co ještě není, to, co přichází. A ta druhá vrstva toho pojmu budoucnost, která je velmi pěkně vyjádřena ve starém řeckém termínu entelecheia, který znamená naplnění, naplnění možností nebo naplnění dovršení vlastně veškerého potenciálu, který něco má.
Budoucnost v tomhle kontextu znamená právě naplnění možností. Když sledujeme přítomnost, tak v přítomnosti můžeme vidět stopy budoucnosti. Můžeme vidět to, co je možné a to, co by bylo dobré rozvinout. Takže tohle jsou dvě základní vrstvy budoucnosti. To, co ještě není, ale to, co také být může. A naděje je právě vztahem k obojím. Jak dobře uvidíme. Já bych rovnou přistoupil k výkladu klasických konceptů naděje. Zvolíme jenom dva, totiž Aristotelův koncept naděje a potom roli, kterou naděje hrála v křesťanství. Protože tyhle dva koncepty skutečně zásadně ovlivňují to, jak naději vnímáme do dneška. Aristoteles uvažuje o naději v knihách, které se souhrnně jmenují Etika Nikomachova. Ve třetí knize Nikomachových etik Aristoteles pojednává o ctnosti statečnosti a na několika místech ji právě srovnává s nadějí. Ještě potom pro porovnání Aristotela a křesťanství je zajímavé, jak obě dvě koncepce vlastně naději říkají. Obě dvě koncepce původně vycházejí z řeckého jazyka a řecky se naděje řekne elpis. Ale je zvláštní, že Aristoteles v těch knihách etiky používá výraz euelpis, což se překládá jako dobrá naděje. Ta předpona eu znamená to, co je dobré. Aristoteles totiž naději v tom významu elpis chápe jako očekávání, jako vztah k budoucnosti, kdy na základě výzkumu nebo zvážení možností, které máme, něco očekáváme. A nemusí to být jenom to dobré. Můžeme očekávat také to, co je neprospěšné, to, co je přímo zlé. A Aristoteles proto, když chce mluvit o pozitivním rozměru naděje, tak je nucen přidat tu předponu eu. Když teda porovnává statečnost a ctnost, tak vedle ní staví dobrou naději. Očekávání něčeho dobrého, očekávání toho, že to dobře dopadne v budoucnu. A je tam několik takových půvabných příkladů, například je tam zmínka o tom, když je loď na rozbouřeném moři a jsou tam stateční lidé a jako pasažéři, například vojáci, o kterých tam Aristoteles přímo uvažuje, stateční vojáci, kteří jsou ochotní jít na smrt pro svůj stát. A pak tam jsou námořníci a loď se ocitne na bouři a ani stateční vojáci, ani námořníci se nebojí. Ale ti stateční námořníci se nebojí, protože jsou stateční, kdežto ti námořníci se nebojí, protože mají naději, že mají tu dobrou naději. A tu dobrou naději, že to dobře dopadne, mají na základě zkušenosti. Vědí, že takto rozbouřené moře je vlastně neohrozí. Zvláštní je to, že pro Aristotela je ta statečnost jako lepší ctností. Ta dobrá naděje na základě zkušenosti na jiném místě zmiňuje třeba to, že i opilí lidé mají dobrou naději. Prostě očekávají, že to dopadne dobře. Takže to je Aristoteles. Dobrá naděje, naděje v to, že věci dopadnou dobře, kterou čerpáme ze zkušenosti, ze zvážení možností, která situace nabízí. Tenhle aristotelský koncept naděje v současnosti, v době krize, není tak silný, protože my jsme v situaci, kdy nevíme, jak to dopadne. Ani s krizí pandemie, ani s klimatickou krizí jsme v takové nejistotě, která nám neumožňuje vlastně použít tenhle aristotelský koncept dobré naděje. To chci jenom říct jako poznámku. Křesťanské pojetí ctnosti, myslím, naši civilizaci ovlivnilo ještě silněji. V křesťanství je naděje chápána skutečně
pozitivně, když se podíváte do Nového zákona, tak se tam nenajde výraz euelpis, protože to není nutné. Je tam jenom to slovo elpis, které vyjadřuje naději. Naděje je sama o sobě dobrá. V první epištole Korintským apoštol Pavel píše o křesťanských cnostech a říká, že nakonec zůstávají tři největší křesťanské cnosti, a to je víra, naděje a láska. Možná jste to slyšeli někdy na svatbě křesťanské, kde se to velmi často čte. Největší z těch cností, říká apoštol Pavel, je láska, právě proto se to čte na těch svatbách. Ale tyhle ty tři cnosti, víra, naděje a láska, spolu souvisí. Naděje, a velmi pěkně o tom píše Augustin ve svém traktátu, který se přímo jmenuje Víra, naděje a láska, pojednání o víře, naději a lásce, tak naděje je vztah k tomu, co přijde, k tomu, v co křesťané věří, že přijde na konci věků. Máte tedy na mysli druhý příchod Ježíše Krista a založení nebeského království. A tahle naděje v sobě obsahuje vlastně obojí vztah k budoucnosti. Je to jednak naděje k tomu, co přijde, a o tom jsou křesťané přesvědčení na základě víry. A potom naděje v to, že tenhle druhý příchod, tahle spása, vykoupení, že vlastně naplní potenciál lidstva. Lidstvo směřuje ke konci věků, směřuje k Božímu království, protože to je jeho nejvlastnější potenciál. Lidé jsou stvořeni jako Boží obraz a k Bohu se vrací. Takže tohle je křesťanský koncept naděje velmi stručně. Opět vidíme, že je to výrazný vztah k budoucnosti. Je to výraz víry v to, že lidstvo směřuje k dobrému konci. Zároveň to je výraz lásky, protože je tam moment toho, že pokud budeme brát ohled na potřeby bližních, pokud si takhle budeme připomínat Boží lásku, tak se právě, v tom je naděje křesťanů, budeme dostávat k Bohu blíž. Já bych nyní po tomhle krátkém úvodu chtěl zamířit do současných debat o konceptu naděje. Uvidíme, že vztah k budoucnosti v obojí podobě, i vztah k tomu, co přichází, ještě není a přichází, i k naplnění možností, které lidstvo má, takže se objevuje do dneška. Ve 20. století těch koncepcí filozofických naděje bylo mnoho, já zmíním jenom dvě. Obě dvě souvisely s myšlenkou technického pokroku. 20. století je vlastně století, které nám přineslo jednak zkušenost světových válek, to znamená veliké vlastně beznaděje, ztráty víry a důvěry v budoucnost, ale na druhé straně přineslo také určitou důvěru v to, že lidstvo se vyvíjí v souvislosti s technickým pokrokem k tomu, čemu se říkalo světlé zítřky. Zítřky byly ve 20. století dost často chápány jako velmi světlé. Tak tohle jsou dvě polohy, velmi vágně řečeno, myšlenek o naději ve 20. století. Já to hnedka přiblížím. Jednou z významných postav, které psali o naději, byl Ernst Bloch, autor rozsáhlé třísvazkové knihy s názvem Princip naděje. Ernst Bloch byl marxistický filozof, ovlivněný Marxem, ale také Hegelem. A Hegelovo a Marxovo myšlení v zásadě uvažuje o tom, že dějiny směřují k nějakému završení. Tohle je Hegelova myšlenka.
A to završení je vnímáno samozřejmě pozitivně, vnímáno v tom v souvislosti s tím konceptem entelechy. Lidstvo, a nejenom lidstvo, ale celý svět, celá země, včetně přírody, naplňuje své možnosti a směřuje k nějakému završení. Marxistický koncept dialektiky třídního boje potom zavedl to, tu myšlenku, že v rámci dějin je zapotřebí odstranit nespravedlnost, a což se v tom klasickém marxismu děje na základě třídního boje, který odstraní ve výsledku rozpory mezi jednotlivými sociálními skupinami. A Ernst Bloch právě o tomhle uvažuje a ten tak nějak princip naděje je velmi rozsáhlá, ale jedna co je zajímavé pro dnešní debaty, tak je to, že Bloch zdůrazňuje, že pokud víme o tom, že dialektika dějin směřuje k završení, směřuje k překonání rozporů mezi jednotlivými sociálními skupinami, směřuje k nějaké konečné spravedlnosti. Takže to nestačí vědět, my to víme. Marx nás to naučil a je jasné, že dějiny tímhle směrem musí jít, ale Bloch říká, nestačí to vědět, ještě zapotřebí v to doufat. A tohle doufání potom podporuje aktivitu. Naděje vlastně principem, a to velmi optimistickým, někdy u Blocha až skoro jako extrémně optimistickým principem aktivity. Nestačí vědět o konci dějin, ale zapotřebí pro něj pracovat. Bloch rozlišuje mezi nadějí a strachem. Naděje i strach jsou pro něj vztahem k budoucnosti. Strach je negativní vztah k budoucnosti, naděje naopak pozitivním konceptem, který věří v dobrý konec dějin, v dobré naplnění potenciálu lidstva. Naopak protikladem naděje, to by vás možná mohlo zarazit, je vzpomínka. Vzpomínka je vztah k minulosti. Vzpomínat není potřeba, je zapotřebí dál. To je velmi silný marxistický a revoluční rozměr Blochovy koncepce naděje. Zároveň asi cítíte, že tam zaznívají v sekularizované podobě křesťanské prvky, o kterých jsme mluvili. Druhým představitelem koncepcí naděje ve 20. století je Gabriel Marcel, existencialistický filozof, velmi silně křesťansky orientovaný, který tolik nevěří v pokrok. V jeho naopak upozorňuje na to, že technický pokrok dělá z lidí loutky. V jeho malé knižce, která vyšla i česky, která se jmenuje O naději, tak zdůrazňuje, že technický pokrok nás vlastně spíš staví do beznaděje, protože člověk je nucen plnit svoji roli, chodit do práce, potom aktivně odpočívat, chodit pravidelně na lékařské prohlídky a vzdělávat se tak, jak je potřeba. Pro Marcela člověk, který plní všechny tyhle funkce, je vlastně jenom kolečkem v soukolí nějakého fungujícího mechanismu technické společnosti. A pro Marcela to znamená, že tenhle člověk sice ví, že technická společnost směřuje k nějaké budoucnosti, která je světlá, ale podle Marcela se přitom zapomíná ptát na to, co je nejdůležitější, na to, co je autentické. Zapomíná myslet na druhého, na lásku, na znepokojivé momenty. Že ten Marcelův apel je takový, že musíme být citlivější a vnímavější. Nejenom
pro to, kam nás technika vede, ale i pro to, co nám může vzít, co nám bere. V těchto dvou koncepcích vlastně nedochází k nějakému radikálnímu vzdálení se základnímu rozměru naděje. Naděje zůstává vztahem k budoucnosti ve smyslu toho, co přichází a co naplňuje náš potenciál. Naopak na přelomu 20. a 21. století, a to si myslím, že je velmi důležité a to je základní téma téhle přednášky, tak dochází k narušování. Tohle vztahu mezi nadějí a budoucností. Je to mimo jiné v souvislosti s tím, že od počátku 21. století, kde se začíná uvažovat o antropocénu, o ekologické krizi, tak vidíme, že možná zítřky nebudou nutně tak světlé. Lidi mnohem více uvažují o nejistotě ve vztahu k budoucnosti. Já bych chtěl zmínit opět jenom dva koncepty, dva směry, ve kterých se o naději uvažuje. Jeden z těch směrů je takzvaná radikální naděje. S tímhle výrazem radikální naděje přišel Jonathan Lear na počátku 21. století ve své knize, která se jmenuje Radical Hope. Ta kniha je lehce kontroverzní, já vysvětlím proč, ale hodně se o ní diskutuje. Základní myšlenka téhle knihy říká, že mluvit o naději má smysl pouze v době krize. Že to uvažování o tom, přesvědčování o tom, že bude lépe, se nemá nadužívat. Že skutečnou naději můžeme mít pouze v krizi. A Lear, to je americký filozof, tak se zabýval krizí, kterou způsobil příchod bílé civilizace na americkou pevninu a především postupujícím směřování téhle civilizace dál na západ, sledoval různé reakce indiánských kmenů a zaujalo ho, že protože vstup té civilizace západní skutečně naprosto narušil dosavadní způsob původního života, který v těch indiánských území byl. Většina indiánských kmenů začala bojovat proti té nové civilizaci, která tam přicházela. A byl tam jeden kmen Havranů, kteří byli zvláštní tím, že vlastně začali s bílými spolupracovat. Lear sleduje jednoho z náčelníků, který se jmenuje Plenty Coups, což to je něco jako mnoho úskoků česky, a ukazuje, že tenhle náčelník vlastně přijal zemědělský způsob života, usadil se na svoji zahrádku a výměnou za to, že ten jeho kmen bude zachován, tak přistoupil na spolupráci s bílými. A Lear, když sleduje ty jeho úvahy, které se zachovaly, které byly zaznamenány, tak se tam opakovaně objevuje to, že tváří myšlenka, že tváří v tvář krizi, která hrozí kolapsem civilizace, která velmi jednoznačně vede ke zrušení životního stylu, na který jsme byli zvyklí, tak naděje znamená snahu o zachování života, i kdyby bylo zapotřebí se vzdát nějakých velkých ideálů, i kdyby bylo zapotřebí se spokojit s něčím menším, i kdyby bylo zapotřebí změnit svůj styl života.
Tohle se jako opakovaně kritizuje, protože to není úplně citlivé vůči tomu původnímu stylu života. Například politická filozofka Bonnie Hennig velmi kritizuje tuhle knížku. Ale například v environmentálních kruzích tenhle koncept radikální naděje ožívá. Radikální naděje je ta, která tváří v tvář kolapsu civilizace je schopna se vzdát některých svých ideálů. Samozřejmě tu nikdo nemá na mysli to, že je možné se vzdát nebo nutné se vzdát základních lidských a občanských práv, to určitě ne. Ale například v době klimatické krize můžeme uvažovat o tom, že bude zapotřebí se vzdát masového turismu, že budeme muset přijmout nějaká omezení ve spotřebě. A právě zde ten koncept krize radikální naděje velmi rezonuje. Zajímavé na tom je, pro tu souvislost, kterou sledujeme v naší přednášce, že se tady vytrácí vztah k budoucnosti. Naděje už tu není vztahem k budoucnosti, ať pozitivním nebo negativním. Naděje tu znamená něco jako sebeomezení ve prospěch zachování života. Budoucnost tu vlastně vstupuje pouze jako do souvislosti pouze jako to, co je ohroženo. Jako to, co už nemusí nastat. Budoucnost je tu spíš ve vztahu k nejistotě, než k naději. Tak to je jeden koncept, radikální naděje. A druhý koncept, taky velmi důležitý na počátku 21. století, má už další tradici, vychází z pragmatické etiky a je to pragmatický koncept naděje. Již na konci 20. století o tom psal významný filozof Richard Rorty, který užívá termín sociální naděje, social hope, a opět říká, že pro naději není tolik důležité něco znát, není důležité vědět, ale naděje znamená něco jiného. Rorty uvažuje o sociální naději zároveň v úvahách o tom, co je demokracie. Je zřejmé, že demokracie jako způsob spravování veřejných věcí je také v krizi. Také je zapotřebí uvažovat o tom, jestli se ten koncept nějak nevyprazňuje. Rorty o tom právě uvažoval a říkal, že pokud chceme říct se demokracie, tak bychom měli zkoumat, co je to naděje. Že naděje je základní postoj občanů v demokratické společnosti. A zajímavé je, že to není vztah k budoucnosti. Pro Rortyho je naděje spíše otevřeností k druhým, ke spoluobčanům, ke konkrétním spoluobčanům, to je důležité, ke členům stejné komunity, stejné obce, stejného státu. A je to výraz důvěry v to, že naše komunita se dohodne na pravidlech společného vládnutí. Tak to je naděje pro Rortyho. V rámci pragmatických diskuzí o naději tak se objevuje i zajímavý názor, že naděje je vlastně postojem, který je možný se naučit. Naděje není zatížena, nebo nevychází z nějaké emoce. Když sledujeme například ten křesťanský koncept naděje, tak vidíme, že závisí na víře a na lásce. A ačkoliv víra má samozřejmě racionální jádro, tak je v ní přítomna určitá emoce. A dost často, když se užívá ten vulgární koncept naděje, tak je v tom přítomná emoce. Věřím, že to všechno dopadne dobře, cítím to a tak dál. Tak pragmatičtí etici zdůrazňují, že naděje je postoj, který je možné vyučovat. Pokud je to postoj otevřenosti vůči konkrétním druhým, konkrétním spoluobčanům,
výraz důvěry v to, že se nakonec dohodneme, že demokraticky spravovaná společnost směřuje k dohodě. Tak tohle se dá učit. To se dá vyučovat. A je to základ třeba občanské výchovy. Tak opět vidíte, že v tomhle pragmatickém konceptu naděje také budoucnost není důležitá. To není její základ, že to není základní prvek, základní součást definice toho, co je naděje. Já bych proto tuhle přednášku chtěl uzavřít úvahu o tom, jestli by nebylo možné ten klasický koncept naděje nějak redefinovat, nějak znovu promyslet. Viděli jsme, že naděje se vztahuje především k času, a to k budoucnosti. Jsou současní filozofové, například Michel Henry, kteří říkají, že západní civilizace se příliš váže na čas. Příliš se váže na to, že čas plyne. Henry, ale i jiní filozofové upozorňují na to, že my chápeme časovost extaticky. To řecké slovo ekstázis znamená vyvstání a v souvislosti s časem skutečně znamená vztah k budoucnosti. My vnímáme čas jako zvláštní možnost naplnit svůj potenciál. Jít kupředu, směřovat někam, něco dosáhnout. A v době krize můžeme uvažovat o tom, jestli tenhle extatický postoj je správný. Jestli máme chápat časovost extaticky. Ta snaha redefinovat koncept naděje, proto tuhle pochybnost ohledně extatické povahy časovosti bere velmi vážně. Je možné myslet naději bez vztahu k budoucnosti? Je možné naději myslet a to při zachování toho základního rozměru naděje, totiž, že naděje nám dává nějakou důvěru v to, že věci jsou spíše lepší než horší. Tak je možné myslet naději jinak než časově. A myslím si, že to, co jsme slyšeli o radikální naději, případně o pragmatické naději, takovou možnost nabízí. Bylo mi možné uvažovat nad tím, jestli spíše než časově chápat naději prostorově. Myslím si, že to, co jsme prožívali a stále prožíváme v pandemii koronaviru, tak, že taky ukazuje tímhle směrem. Například to, jak jsme jeden pro druhého začali šít roušky. Mnoho těch, kteří byli nuceni být zavření ve svých domácnostech, tak šili roušky pro ty, kteří museli opouštět své domovy, lékaři, zdravotní sestry a bratři, pracovníci v potravinách, ve službách, pošťáci a pošťačky. Tenhle úkaz toho šití roušek je, myslím, hezkým symbolem toho, co by naděje mohla být. Nešlo tady o naplnění potenciálu, nešlo tady o nějaký vztah k budoucnosti, o dosažení nějaké mety, o vztah k tomu, co přijde. Myslím si, že když jsme šili roušky, tak se ani tolik nemyslelo na budoucnost ve smyslu toho, že ta epidemie jednou skončí. Bylo evidentní, že v té krizi pandemie budoucnost nehraje roli, že je tady důležitá přítomnost a že je důležité myslet na konkrétní druhé lidi, kteří jsou kolem nás a kteří třeba tu roušku potřebují. A myslím si, že ti druzí tady, a právě proto používám tu prostorovou terminologii spíš při úvahách o naději, tak se hrály roli jakýchsi míst, ke kterým jsme se my, kteří jsme ty roušky šili, vztahovali. Lokalizovali jsme se k těm druhým a k jim potřebám. Mám tedy za to, jenom abych tuhle krátkou přednášku uzavřel, že koncept naděje stále má svůj smysl v naší civilizaci
ale že by bylo dobré ho myslet jinak, ve vztahu k budoucnosti a bez vztahu k naplňování potenciálu. Protože možná naplňování potenciálu není to, co je v téhle době důležité. Možná, že mnohem důležitější je uvažovat o prostoru, který obýváme. O tom, jak ho nestratit, jak nepřijít o vazby k druhým, jak nepřijít o ekosystém. Mám pocit, že naděje, i ta radikální, ta pragmatická, pokud ty koncepty propojíme, takže vlastně péčí o prostor, který obýváme. Že tohle je určitá výzva pro to, jak dál uvažovat o pojmu naděje, a tady ta přednáška končí. V závěru bych chtěl uvést ještě několik, nebo odkazy na knihy, o kterých jsem tu mluvil, pokud byste chtěli v tomhle tématu pokračovat dál. Děkuju.